Čau všem, já vás vítám u dalšího vlogu. Tentokrát to bude vlog z rodinný oslavy. Dozvíte se za chvilku, co jsme vlastně slavili. A nevím, jestli to bude bavit lidi, kteří na té oslavě nebyli, ale já tenhle vlog dělám kvůli tomu, že si chci uchovat vzpomínky, protože jsou to slavily se důležité věci. Takže nejenom pro mě, ale i pro celou rodinu si myslím, že tenhle vlog bude taková hezká vzpomínka. Tak doufám, že se vám to bude líbit. Co vlastně jsme slavili? My jsme vlastně ten rok 2024 začali s oslavama. Slavili jsme Radečka narozeniny, to Radeček je můj teď už vlastně kmotřenec, moje krešňátko. A můj synovec, takže jsme slavili Radečka narozeniny 7. ledna. Hodně štěstí, milý Radečku, hodně štěstí, zdraví. Hurá! Ano, a 20. ledna proběhly křtiny jeho. Já jsem kmotra a taky jsme oslavili 30. mojí ségry. A pak ještě ve vlogu se dál dozvíte, co se všechno dělo na té oslavě. Já myslím, že hodně z vás už asi ví, co všechno tam bylo, pokud mě sledujete na Facebooku. Takže já tady mám pár záběrů. Předem se omlouvám za to, že ty videa nejsou moc kvalitní, protože jsem ty videa skáněla všude možně a ta kvalita těch videí je různá. Ale prostě mi to nevadí, já jsem hlavně ráda, že jsem něco dala dohromady a že z toho tenhle vlog vznikne. Takže můžete se podívat na to, jak probíhaly Radečka křtiny. Takže Radeček už je. Ano, podívejte se, jak se hezky modlí.
jste šikovnej. Takže, víš, že se takhle obtočí, kaž? No, neúplně, hele, počkáme. Třikrát, ještě jedno. Tak, super. Takže my bychom vám chtěli poděkovat, že jste přišli a Radečku, já bych ti jako tvoje kmotra chtěla dát do vínku, aby si byl hlavně zdravý, aby si byl šťastný, aby si byl moudrý, aby si byl hodný, jo, a nejenom teďko jako malý, ale až budeš velký, tak aby si byl dobrý člověk, jo, mám tě ráda. Aby si nezlobil maminku, ani tatínka, ani mě, ani panu, nikomu. Aby si byl ve škole chytrý, aby si měl dobrý známky a moc tě miluji. Tak já tady dávám Radečkovi na botičky. Tady máš. A... Tyjo, ty mám má fotbalistu zlatýho, hezky. Takže Radečkovi přejeme, aby byl hlavně zdravý. Radečka křtiny a moje narozeniny. Jsem ráda, že jste tady všichni, už to chtělo se trochu i pobavit a ne pořád smutnit. Takže děkujeme moc, že jste přišli, jste
užívejte a hlavně se dobře bavte. Díky moc, děkujeme. Poděkovat všem, co nám pomáhali. Ostrava, David, Dominiku, ty jsi tady udělal heroický výkon. Můžeme společně jako zadarmo. Pojďme potleskat všem, co to připravili. Já vám všem ze srdce děkuju. A na vás mám jenom jednu prosbu. Moje budoucí žena a náš chlapeček krásný mají křtiny a pro vás mám jenom jeden úkol. Pojďme si to všichni společně užít. Jeste, víte, bavme se, pojďme kelovat, pojďme se pobavit. Děkuju, že jste přišli. No, miláček náš, Radeček. No a taky se teda slavily Jitky narozeniny. Já jsem udělala jen takový kratší sestřih, protože celý přání můžete vidět na mém živém vysílání na Facebooku, protože jsem to tam vysílala živě a nemám ani moc videí z toho a navíc by ten vlog byl strašně dlouhý, takže můžete se mrknout. Bylo to hodně dojemný, moc nám tam chyběla naše máma, ale já si myslím, že to bylo strašně fajn, tak se můžete mrknout. No a jedno z překvapení na téhle oslavě bylo to, že Michal Mušvára požádal moji ségru o ruku, takže bude svatba. Takže můžete se na to podívat taky. On tam měl dlouhý proslov, který jste sem nedávám. Můžete se taky podívat na to moje živé vysílání na Facebooku. Takže mrkněte, jak to vypadalo, byl to celkem doják. Jitka Matýová. Vezmeš si mě za muže. Hezky! Jitko, Jitko, vydrž minutu, říkejte! Pomyslí si to! On odpověď znám. Ano, vezmu si to. Oh,
Všechno. Já když jsem to video stříhala, tak jsem se nad tím zase dojímala, protože to bylo strašně hezký. Já jsem si tu oslavu strašně užila, opravdu, a myslím, že nejsem jediná, kdo si to užil. Myslím si, že jsme se všichni strašně dobře pobavili. Byla jsem ráda, že jsme se tam takhle všichni sešli a bylo to strašně fajn. A já děkuju všem, co přišli. Čau, mě jste asi nečekali, ale tenhle vlog bych chtěla ukončit já s tím, že bych chtěla moc poděkovat všem, co byli na mojí oslavě, na Radečka křtinách a nakonec i na zásnubách, jsem zasnoubena. Takže díky moc všem za dárečky a za přání, díky moc i všem, co mi přáli na Facebooku. A ukončuji tenhle vlog, takže dejte Pavlíně like, dejte jí odběr, sdílejte, podporujte jí, protože je úplně skvělá, točí krásné vlogy a jsou to hlavně krásné vzpomínky pro nás, takže tak, mějte se hezky a ahoj!